Oni vidějí ten Ford a říkají si, ty vole, uhnu, to řídí ženská určitě. 3, 2, 1, break it down. Jsem letěl celou dobu s tím balónem, vole. Ale tvýho auto není posadu, ale jestli jde popředu nebo pozadu, nepíše. Ale hovno, budu mít. Tak to nemám. Skoda, nestihl jsem to. Wow. Tak to bereš ještě, ne? Dobrý, tak jsem za riskování svého života. Mám. Hovno leda a dost. Ber to. Jdu. Nemám boost, jo, ale zkusím. Hele, ježišmarja, to je legenda! Jako nedivím se, upřímně nedivím se, že to nečekali. No tak ty jsi mě vojebal. To bylo až moc rychlý, on to netrefí. To je franta. On to netrefí po druhý, ale. A netrefí, no. Já to vemu. Tak ne, spím, ty vole, on tam prostě jde. Máš easy, au. Ale zatím musím říct, jako referenci na to auto zatím dobrý, ale určitě to nejsou hitboxy Octane. Nejsou. Ne, to je merc. To je merc. Prdele, co já teď dělám, vole. Jsem úplně ve stresu z toho. Skoda, nepřehodil jsem ho. Ale prostě tohle není Octane, kámo, to je úplně... Je to možný, no. Ale zase jako málo jde, nějaký hitboxy na Merc, tam jsou třeba dva, myslím. Já si myslím, že zrovna teď to bude. I když jako on je to větší než Merc. Dobrý, to jsem bumpnul toho druhýho. Chceš? Na. Jo. Tam lucky. Bumpnul. Já tam nestíhám, to stíhám. Ne, stíhám, jsem chtěl říct. Kámo, to je hrozný nezvyk pro mě tohle auto. Nemůžu si pomoct. Tam. Nahodil jsem si to. Tam jedno. Pojď. To je moc, co? Ještě. Oni nepriťomknou vůbec nic. Tím demo toho druhýho. Dobrý. Pojď. Po nás dušky. Budu mít. Na. O, už škoda. Já se vracím, ale on tam nikdo nejde, tak otáčím. Bacha, jde tam. To nejde engine. Ty vole, škoda. Zjistil jsem to. Já jsem zjistil, že na českým, jakoby, CZSK Twitchi je prostě nedostatek Rocket League hráčů, kámo. Je, ano. Ale jako hrozný. Tady jako reálně jako nějaký time stream, nebo ne full time, ale někdo jako kdo se jmenuje streamování a není jako pro hráč, tak to není ty píčo, nebo je někdo. Neexistuje, no. Pojď. Ti proti ti. Ale jako to je hrozná mezera u nás jakoby v Česku, protože v zahraničí to hraje takových hráčů, kámo. Yep. A streamuje ještě, kámo. To prdele, já jsem chtěl boostnout pozadu, jo. Já reálně pak nepoznám, jestli ty jedeš pozadu nebo popředu v tom autě, já nevím, proč je takový problém. Tě. No tak Merc to má takhle taky, že jo? Zkus to. Pičo, škoda. Počkej. Zkusím před. To bylo moc nízko. Beru ten boost prostřed. Já ti nechám ten ban. Ber ho. Tam lety, no. Já jsem se ti chtěl vyhnout. Když jsme prohráli, no tyhle jsme se tam sobě vyhybali, no. Tak to máš, ne? Jeden. Ty vole, nevěřil jsem, že to hitneš. Já jsem doufal, že to nevytvořil, ale nejo. Mluvíme o tom hitování. Bez boostu. Tam je jedna. Pěkná. Easy! Hej, kámo. To jde dneska, no. Ty pičo, no tak to nic moc, kámo. S tím Mercem si to nevyhodíš nahoru. Nebo teda s tím Fordem. Já si to chci hodit na dribble, ale to prostě nejde. Letím. Tak ty vole. Dobrý, mám, hele. Chudá. To jsem fejkoval, ne? Ať máš free bránu. Ty open nety ti jdou dneska, no. Kámo, to je na Forgyho, nebo teda na Marcka. Marcek netrefuje open nety, Forgy trefuje tyčky, vole. Tak to bylo dobrý. Ty vole, aha. On si to tam napálí sám, ne? Tohle bylo nebezpečně close. Kámo, to jsou kickoffy, ty vole, tady s tím autem. Vole, úplně kickoffy, tak jedu znova, no. Nás no, čum na to, vole, prostě neprohrává kickoff.
Jakoby nečekal jsem to, ale přidělal jsem aspoň toho hráče ke zdi. Kuzo. Škoda. Musím probu ztratit. Ty vole, hele. Ani... No to vracím. Ale občas to prostě, nevím, mi to střelí tak, jak vůbec nečekám. Jo, ono to je jako hodně debilní na ty bounce shoty, jako když to vyskátí ze mě. Tak ty vole. To nestíhám. No, já jsem ho zastavil a koukal jsem na to, ne? Na boost jenom. Tak pojď ještě, pojď před. Děkuji, čo. To budu mít. Ty vole, tak to ne. Tam tu. Já počkám, on ty něco vymyslí. Tu, du, du. Tak ty vole, byl docela rychlej. Wow. OK. Wow. Kámo, já dávám takový prostě góly, vole, který jsou fakt jako zadarmo. Oni vidějí ten fort a říkají si, kurva ty vole, uhnu, to řídí ženská určitě. No hele, kámo, to neprohrává kickoffy. Jestli jsem dneska prohrál kickoff, tak to bylo omylem. No hele, to nestihnu ani zapytel. Máš jí tam? Oho. Jsem to vzal i s tím teda, jo, trošku, ale to vymýšlíš tady. Ta? Pojď zkusit před, to bude mít. Byl jsem tam ten bump, no. Nestihne ty boosty, dobře. To je škoda. To ne, asi nestihnu, jo, stihnu. Hele, on to nestihne. Stihnul, kurňa. Já si pobírám tady boosty. Já tam jdu. Ouch. Nice. Ne! Pěkně, pěkně ty vole! Bezboostovník Frejzovi! Zkusím přep. Ty vole, no tak takovou jsem nechtěl teda, jo, ale... Na tebe? Ah. Nejdřív čekal, že mi hodíš jako na zem a ono to šlo. Ouch. Dobrý beko. Překvapil jsi, když už nic. Chtěl jsem ho překvapit, ale toho druhého se nepřekvapilo, očividně. No prdele. Já jsem začal psát do chatu, chápeš? Jsem si říkal, proč ne, no, prostě jedeš potom. A z ničeho nic jsem zastavil, že? Jsem pravá. Ty vole, to jsme malem dali, ale to mohlo být dobrý, hoku. Jo, taky nemám boost. Máš? Tak s kámo přijel. Bude prostě přijel, vybal mi boost, ty vole. Ani nevím odkud, jak bude se tam zubil. Ty kokos, no tak tomuhle jsem teda nevěřil moc, ale dobře. Dobrý, to vyhrajem, to vyhrajem. Tohle auto je celkem v pohodě, ale. Jako možná mě trošku deprimují ty hitboxy v určitých chvílích, ale... Jako takhle, nedivím se, že to nikdo nekupuje. Nebo že není tolik vidět, to je tvůj gol, ne? Není? No, zkoušel jsem to ještě zajebat jako nějakým randomu, ale... Musím zastavit? Ne, jsem moc rychlej. Dostal bam, 1v1. Já jsem neměl jet za tebou, neměl. Ty vole, tak teď jsem šel buď a nebo a on to prostě misnul. A mám proč ho furt kartuje ten jeden borec. No ber to, já jsem zavopičel trošku. Hlavně, že jsem si dal flip reset. Ber to. Ty vole, já jsem si dal prostě flip reset od ten balon úplně k ničemu. Ty vole, to bych mohl stihnout. Ne, to stíhávám. Budu mít. Jdu ho vystrašit jenom, dobrý. Ber. Mám nula, už nemám nula. Nice, to je open. Ty vole! Goldy. Jako je mi jedno, či to je golouku, ale já myslel, že to vystřelíš do prdele, vole. Ne, já mám všechno vystřelit, pojď. Dobrý, srovnali jsme na 1-1, ale. Au, nemám auto, ukradli mi ho. Kouknu to na to hodně. Já jsem to podcenil, kurva. Ty taky koukám. Já jsem neměl to, já jsem měl bez gusta, že jsem akorát bombovat, no. Můžu triflipnout a nic moc neměl co vymýšlet. Kápu, ne? Takže my prostě srovnáme, aby jsme prodali v zápětí zápas. Ne, pojď, my jdem teďka zase srovnat. 8 sekund, no. Hm.
To už jsem šel prostě risk nebo zisk, no, 2 sekundy. Když to udrží ve vzduchu, máme gol. Pust to, ty pičo. To jsem trounul, to jsem asi mohl mít tohle zadal. Jako naše snaha o pinch byla docela zajímavá. To nedává, debil. Já jsem si teď vzal stovkový boosty po tebe. Pojď, já se tady budu běhat do zvíčky, mě to nedělá problém, ahoj. Tak ty jsi sebr, hele, gold jsem dal. Tak ty, no, dobře. Já jsem jako vytočil blokovat a borci to jako netačovali. Ale jako nějaký jsem dal, ty vole, jsem je donutil k chybě. Rozumíte, musíte donutit k chybě svého soupeře. To je pocasná. To nestihnu. Já vůbec nevím, co se stalo, ale úplně jsem to vymyslel, vidíš? Ale on proto jde zase tohle, jako kot. To jsem prodal, no. Tam když se úplně murec, tak je. Měl rád, nebo neměl právě naopak. Ale docela měl to vypadalo. No, máš ji tam. I když jako ne, tak, takhle jsem ji nechtěl, ale stejně tak, tam prošla. Zkus na střed. Ty vole, tak to je až to nebylo moc na střed, no, sorry. Ne! A píču, vole. Ty vole, já už jsem měl radost. Mhm. A zjistil jsem, že ty máš auto úplně k hovnu. Ten tvůj Octane, vůbec nic nezblokuje, vole. Ale tak já si potom kámo, kup si pořádnou káru. Jo. Prostě Octane, ten má nulový hitboxy, vole. Tak. Máš čas? Kámo, nikdo nehraje s Octane hitboxama. Je tomu tak. Máš ji tam. Ale má on to. Nemá, dělej. No, ježiš kámo, teď jsem ti dal nabídku, která se neodmítá, kamaráde. To očividně borec si odmítl, hele, takže. Jedu. No borec jo, ale ty ne, že jo, o to šlo. Tak. Boom, zase vyhraný kickoff. No, vyhraný, jakoby byl vyhraný, ale. Máš čas. To vidím, zkusím. Já proti. No tak, hele. To celé. Ty vole. Jako kdyby šla směr brána, tak je to pohoda. Nemám boost, jo, jenom provoku. Ty vole, chtěli tě vojebat. Prvky mě. Asi mám boosty. Kam? No tak ty vole, ty jsi mě dostal docela do prekérní situace teda. Já jsem musel jsem to asi zahrát. Beru. Ty vole, on dá, nice! Pojď sem, kam jdeš, ty vole. To je souhra týmová. Je tomu tak. Počkej. Kámo, tak ty jsi mě úplně vojebal. Hodně vojebal, teď jsem ti hodně vojebal. Mám bude s ním vybávat. Já nemám žádný boosty a nevzal jsem ani jeden pet, protože nemohl jsem se trefit prostě. Dává, přes půjde. Hele. Dobrý. Provokuj ho, naser ho. Dobře se ale nasral. Měl nerva, bylo to na něm vidět hrozně. Máš prostor. Kámo, aspoň jeho jsem srazil. Máš čas. Už ti jde záda. Kámo. Nevím, přijde mi to auto ve vzduchu hrozně divný. Ať si ho daj klidně. Ne, mu nedám. Přijde mi to auto ve vzduchu hrozně divný, ale není špatný. Jako není to špatný auto, ale občas prostě zareaguje ve vzduchu úplně jinak než Octane nebo cokoliv jinýho, chápeš? Pojďme Ninjo, pojďme tady s těma autama, ukážem jim. To ještě máš? Já jdu. Ninjo? Fejkne. Nevadí. To jsme pustili první zápas. To byl první zápas, první gol. Tak ne. To trefil blbě. Tu po něm, ale. Hele, vozem. Pro. Paka Frazy. Dobrý, jeden přišel o svůj vůz. To budu mít. Ne, zase on. Budu mít? Počkej, to zkusím. Vole, trefil jsem to pěkně na piču. Zkusím před. Jebám ty piče. Ty vole, yes! Let's go. Nice. Ježišmarja, hoku, já jsem tak jenom doufal, že nikdo nepřijde. Nazdar, Erný, čus. Budu mít. Ty vole, on to takhle hitne. On tam nikdo neletí, tak proč tam chodím? Tohle je blbý. Unlucky.
Nevadí. Pravá rychle, určitě. Máš jít dál, baka, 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 oba. Ty vole, on tě se s tebou docela pere, debil. Já chtěl vybouchnout na mě, tady. To nejde, vole. Ninjo? Tak nic. To docela prodal, byli tam dva, takže teď free. Musím, pojď. Ninja jde, ninja jde. Já jsem přeletěl. Dobra. No tak tohle je pluser, ale to je zase in, vole. Jde no. Já se kámo! Chtěl bloknout ninja, jo? Ne, s tebou pinchnout, vole. Já povedl se Dobrý. Let's go, Woshi, pojďme srovnávat. Dobře, ninjo, bojuj. Pinča, no. Ale... Bojoval se mnou, ale vole. Paka, Frazy. To mě podle mě, yes. Dobrá, to stíhám. Tak ne, ty vole. Jsem last, Frazy. Taky jsem, teď jsem last. Jeď, klidně. Zde ještě zkus. Ale on to nechce vůbec. Ještě? Uštím. No, tak já čtyra hodím. Sorry. Všichni to můžu dělat. Já jsem to jako mohl mít, ale jo, beru. Říkal jsem si, že tam bude někdo v lepší pozici. Mám? Pojď. Tady prostě plácáme, vole, tady píči. Já jdu. Ten bendiš to je. Berber. Všichni tři tam byli potom. Teď jsem si, že tam asi teda sral. Tohle nemám, já se vracím. Jsem lás, ještě tak budu mít, budu mít. Ale do něj, do hajzlu, ne. Jdu proti, jdu agro. Jsem last. Pero. Budu mi... Tak. Ty piš, čalo, chlapci. Já jsem viděl gouzit od tebe, no. Jsem to viděl, slečil. Tam nerýmalo. Já lítám hrozně, kámo. Na tebe ninja? Tak kámo, dobrý, to je ten jeep, to já změním auto. Mně se zdá, že já hrozně ty s tím autem lítám vejš, než jako je potřeba. Jo, taky. Že je ale, to je prostě tím autem, ta ninja sklepnutí, no tak ty vole, to je hrozný, já jsem furt vejš. To napravo? No, nice. Dudu. No hele, nice. Není. On to vytáhl. Ty vole. Ale jsem to měl, no, nevadí, máme second chance. Jakoby, teď jsi mě docela rozhodil, nebudu tě lhát. Jsem se jako chtěl aspoň... Ale zkusili jsme to. No.